Je pravda, že mnoho úloh a aktivit, které dělají dnes lidé, lze očekávat, že budou vykonávány umělou inteligencí. Dlouho jsme si mysleli, že ohrožená budou taková místa, která jsou vykonávána nízkokvalifikovanými zaměstnanci. Ono se ale ukazuje, že generativní umělá inteligence primárně ohrožuje pozice lidí, kteří kvalifikovaní jsou. Už dnes máme nějaké příklady oborů, které se poměrně zásadně promění. Můžeme se bavit třeba o novinářích. Pořád bude potřeba novináře, kteří jsou schopni podávat svědectví z konkrétních míst, třeba z válečného konfliktu, stýkat se s těmi lidmi, kteří tam něco prožívají, ale ti novináři, kteří čerpají z nějakých sekundárních zdrojů, jako je ČTK, tak ty dovede velmi dobře již dnes umělá inteligence nahradit. Obdobně se můžeme podívat na povolání překladatelů. Samozřejmě, že překladatelé krásné literatury budou nejspíše fungovat i nadále, protože tam je určitá přidaná hodnota. Nicméně takové materiály, jako jsou různé návody, jako jsou manuály, jako je simultánní překládání, tak to už dneska ve velmi vysoké kvalitě vykonává umělá inteligence a dokonce některé výzkumy říkají, že lépe než průměrný překladatel. Umělou inteligenci mám zarámováno takovými dvěma otázkami. Jak vyučovat s umělou inteligencí a co vyučovat o umělé inteligenci? Ta druhá otázka je zejména o informatice, o tom, aby žáci chápali základy těch principů, na jakých funguje, možná o základech společenských věd, jak je máme citovat, co je etické uvádět, co je etické s ní dělat a co už je za hranou. To, jak vyučovat s umělou inteligencí, je otázka všech ostatních vzdělávacích oborů, čili předmětů, a to se bude samozřejmě vyvíjet. Umělá inteligence ve vzdělávání je průlomová v tom, že mění zaběhané postupy. Na ní je specifické to, že to není jenom další trend technologický, jako jsou například 3D tiskárny, robotické stavebnice, tablety, ale že je to něco, co vlastně všechno propojuje, prolíná se vším a do všeho zasahuje. Takže ta role učitele, ta se mění z toho interpreta učební látky, z toho předavatele těch znalostí do někoho, kdo by měl žákům především pomáhat provázet je tím procesem učení, celoživotního učení. A to je věc, kterou vlastně dovede do jisté míry dneska dobře dělat i umělá inteligence, ale člověk je v tom stále nenahraditelný, a to samozřejmě zejména u těch dětí mladšího věku. Generativní umělá inteligence má velmi vysoký potenciál být využita jako vzdělávací asistent, kdy se konečně začne naplňovat to již dlouho proklamované heslo individualizace výuky pro každého žáka, protože skutečně pokud ten počítač zná to, jak se ten žák učí, zná jeho výsledky, zná to, kde chybuje, v čem je dobrý, tak velmi individualizovaně pro každého žáka zvlášť na základě jeho předchozího výkonu dovede mu dávat zpětnou vazbu a vlastně posouvat ho k lepším výkonům učebním. Takže v tom bude určitě efektivnější než jeden učitel na 25 dětí ve třídě. Umělá inteligence může pomáhat i učitelům s tvorbou vzdělávacích materiálů, s tvorbou obrázků, fotografií, tvorbou hypotéz, rozhodování se. S pomocí ní může učitel vytvářet různé testy, kvízy, cvičení, nechávat si navrhovat správná řešení. Zároveň se může zvýšit produktivita práce učitele tím, že některé méně kreativní aktivity prostě přenechá umělé inteligenci. Bavíme se zejména o pedagogické administrativě. Velkým impulzem bude integrace umělé inteligence do těch nástrojů, se kterými běžní učitelé pracují, jako je například Office 365, případně Google Workspace, protože v okamžiku, kdy ten nástroj bude dostupný přímo učiteli při každodenním používání počítačů, tak se teprve začne intenzivně používat širokou pedagogickou veřejností. Průběžně se i nadále bude proměňovat odpověď na otázku, jak chránit osobní údaje, jak pečovat o citlivost našich dát, bude se proměňovat autorské právo, jak se má umělá inteligence citovat. Již dnes mají různé nástroje jinou výši věku, od kterého smí pracovat s umělou inteligencí žáci, a opět ty licenční podmínky, které to stanovují, budou procházet nějakými proměnami.
vlastně to, že umělá inteligence může takzvaně halucinovat, vymýšlet si, že je potřeba ověřovat všechno, co vytvoří, tak to je věc, která platí dneska, ale je dost pravděpodobné, že časem se vlastně vychytají ty chyby a vlastně ty výsledky budou mnohem více relevantní. Umělá inteligence bude zvětšovat rozdíly mezi lidmi a my musíme zdůrazňovat, že kdo ji nepoužívá, bude pozadu. Čili není možné se tomu úplně vyhnout a velkým úkolem pro učitele je sledovat a vzdělávat se v tom, jak umělá inteligence se vyvíjí a jak může moji práci změnit, jak mění práci vlastně v těch oborech, pro které jako učitelé studenty připravujeme. Národní pedagogický institut vlastně připravil takovou sadu doporučení pro školy, která se skládá ze 7 bodů. Jsou samostatně ty sady připraveny pro ředitele škol, učitele, žáky a rodiče a jsou připraveny v takové šabloně, ve které si to každá škola může dále vlastně rozpracovat do podrobností.